Hráči, trenéři a reprezentanti 16 týmů Fortuna ligy dnes večer zamířili na Pražské Vinohrady. Čeká je stejně jako vás, diváky O2 TV Gala večer, který bude symbolickým zakončením letošní sezóny. Buďte u toho, vysíláme živě z hlavního města a právě začínáme. Večer, dámy a pánové, vám zde v Národním domě na Pražských Královských Vinohradech pochopitelně krásný večer přeju i vám, divačkám a divákům televizní stanice O2 TV. Včera jsme v přímém přenosu právě na O2 TV měli možnost sledovat mistrovskou tečku za jednoznačně nejdelším ročníkem naší nejvyšší domácí fotbalové soutěže, tedy za Fortuna ligou 2018-2019. Celkem v 35 případech jsme my, diváci, měli možnost chválit, velebit a pozitivně hodnotit naše oblíbené týmy. Všimněte si, že jsem záměrně vynechal slovíčko kritizovat, protože liga už v podstatě téměř skončila a myslím si, že za tím, co se odehrálo, by se člověk měl ohlížet pouze v pozitivech, protože to je jediná vzpomínka, která by nám měla zůstat. A myslím si, že kus pozitivního nalezete skutečně ve všech 16 případech účastníků Fortuna ligy. Dukla Praha sice k mému velkému zármutku nejvyšší fotbalovou soutěž opouští, ale opouští jednoznačně se nejkrásnějším výhledem z tribuny v celém našem Česku a zároveň také s druhou nejvyšší úspěšností přihrávek. Tím zdaleka nekončíme. Baník Ostrava, o kterém jsme mluvili přesně před rokem v rámci tohoto galavečera, těsně po tom, co se těsně zachránil, tak bude ještě mít šanci bojovat o poslední evropskou místenku v pohárech a zároveň se může pochlubit třetí nejvyšší návštěvností, alespoň v průměru. No a Bohemians Praha, kteří se zachránili, respektive před baráží na poslední chvíli včera, tak se můžou společně s Jablonce pyšnit tím, že se jedná v počtu žlutých karet o nejslušnější tým. Ale myslím si, že každé to kolo, každý zápas naší nejvyšší fotbalové soutěže přinesl vždycky jeden magický okamžik. A nemusíme chodit daleko, když se podíváte na včerejší skončené podještěcké derby mezi Jabloncem a Libercem, tak jste nemohli minout tu 90. minutu, kdy se na trávníku opět po té dlouhé pauze, kterou jsme velmi nervózně sledovali, objevil hráč David Liška. Myslím, že to byl nádherný okamžik a nechť právě ta optimistická poslední minuta naznačuje to, co přinese ročník nový. A myslím, že i ta poslední minuta přinesla široký úsměv na tváři hostitele, kterému budou patřit úvodní minuty dnešního gala večera. Dámy a pánové, prosíme, přivítejte předsedu Ligové fotbalové asociace pana Dušana Svobodu. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení televizní diváci, fanoušci. Dovolte mi, abych vás z tohoto místa nejenom jménem svým, ale zejména jménem Ligové fotbalové asociace přivítal na dnešním gala večeru, který je vlastně takovým už tradičním symbolickým ukončením té právě probíhající, končící fotbalové sezóny. Samozřejmě na začátku je potřeba poblahopřát vítězům, takže já z tohoto místa blahopřeji Slávii Praha k mimořádné sezóně, k zisku mistrovského titulu, k zisku dublu a samozřejmě i k důležitému momentu a sice k tomu, jakým způsobem reprezentovali český klubový fotbal v Evropě. Myslím si, že na tu jejich jízdu Evropskou ligou se bude dlouho vzpomínat. Ale na tomto místě bych samozřejmě nechtěl ani opomenout plzeňskou Viktorku, která reprezentovala český klubový fotbal asi v té nejlepší a nejtěžší klubové soutěži, a to je Liga mistrů. A zhostili se toho více než čestně a myslím si, že jejich postup do jarních vyřazovacích bojů je nejenom známkou vysoké sportovní kvality Viktorky Plzeň, ale myslím si, že i známkou vysoké sportovní kvality celé naší nejvyšší fotbalové soutěže. Protože asi nejenom já, ale možná i vy všichni tady stále jste na sklonku podzimu a na začátku jara vlastně sledovali, jak přibývají nebo nepřibývají ty setinky a desetinky bodů do toho národního koeficientu.
A nakonec, zejména díky těmto dvěma týmům, jsme se zastavili na tom 13. místě, které je vlastně pro budoucnost a pro prestiž českého klubového fotbalu strašně důležité. A já bych za to chtěl poděkovat nejenom těmto dvěma týmům, klubům, ale samozřejmě těm dalším klubům, které do toho koeficientu ty bodíky přidávali. A nejenom těm klubům, které ty evropské poháry hrály, ale samozřejmě tady v sále i celá řada lidí, o kterých nikdo nikdy nepsal, nejsou prezentováni v médiích, ale samozřejmě bez nich by ten český klubový fotbal nebyl na té úrovni, na které je, takže já bych jim tímto způsobem z tohoto místa chtěl poděkovat. Já si myslím, že být 13. v Evropě, ať už je to v čemkoliv, není špatné. Myslím si, že náš fotbal, náš ligový fotbal je někdy možná neprávem, někdy kritizován, někdy zbytečně konfrontován. A já si myslím, že možná se musíme pochválit i trošinku sami a myslím si, že si tu pochvalu zasloužíme. Hlavně vy si zasloužíte, protože vy děláte českou nejvyšší fotbalovou soutěž tak kvalitní, jak je. Takže já doufám, že se vám dnešní fotbal nebo dnešní večer bude líbit. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přišli a doufám, že si dnešní večer užijete. Hezký večer. Děkuji mnohokrát hostiteli. Samozřejmě jsou zde reprezentanti všech 16 klubů Fortuna ligy i představitelé klubů Fortuna Národní ligy i další hosté. Dovolte mi přivítat alespoň jednoho. Dámy a pánové, vítám zde v sále předsedu Fotbalové asociace České republiky pana Martina Malíka. Dobrý večer. A teď již to nejpodstatnější. Člověk může opisovat těch 30 kol základní části, může popisovat nadstavbu, může popisovat ten boj o baráž lomeno sestup, může popisovat souboj o Evropu, ale myslím si, že nejvíce o fotbale řeknou obrázky. A těch obrázků se sešla celá řada, tak se pojďme podívat, cože se odehrávalo v těch více než 35 kolech od Plzně po Zlín od poloviny loňského července až do včerejšího večera. 26. sezóna samostatné české nejvyšší soutěže. Poprvé jako Fortuna Liga. Poprvé všechny zápasy živě v síti O2 TV. To si může chytit každý divák. Vždycky se bylo nač dívat. Nevídané obraty. Výbuchy emocí. Rivalita i sportovní duch. Vzestupy a pády. Báječné zákroky brankářů. Sprinty jako od Usaina Bolta. Góly jako z růže květ. Jeden z nich od nejmladšího střelce všech dob. Padnul i 15 000 gól v historii a byl sladký. Cizokrajné hvězdy zářivy. Nejvíc branek ale nasázel ruský rekordman. Hráči si telefonovali o lukrativní angažmá v přímém přenosu. A když se jim sen splnil, vrátili to i s úroky. Nejúspěšnější český klub byl často na kolenou. Poráželi ho i jeho bývalí trenéři ve chvíli, kdy jim šlo o krk. Co se to u těch sousedů dělo? Naštěstí se našel borec, který to začal dávat do pořádku. S úsměvem jde všechno líp. A Sparta se zvedá. I nad formou obhájce titulu jsme občas kroutili hlavou. Loňský král střelců citelně scházel. Jeho spoluhráči to ale nezabalili a rvali se dál. Ovšem svou šanci drapla pevně za pačasy Slavia. Byly to nervy, že se trenér někdy nevydržel dívat. A 30. kolem nic neskončilo. Ještě přišla velká novinka. Pokračování hry o trůny. 5 titánských zápasů navíc. Těžké váhy, každý s každým.
Náskok nakonec vydržel. Hluboká poklona. A tak mohou sešívaní po dvou letech opět slavit. Po páté v dějinách Česka je titul jejich. Zdaleka ne poslední potlesk pro fenomena uplynulého ročníku Fortuna Ligy, tedy pro Slavii Praha, ale samozřejmě i pro další týmy, které přinesly spoustu emocí. Je jasné, že ten dnešní gala večer, stejně jako předcházející, oceňuje nejlepší výkony uplynulého ročníku, ale součástí světa Fortuna Ligy je i klub, který oceňuje, řekl bych, jednu z nejdůležitějších vlastností v rámci lidské činnosti, což je loajalita. Jedná se o klub legend, který v sobě sdružuje hráče a trenéry, kteří mají odehráno či odkoučováno víc než 300 zápasů. A řeknu vám, je to v skutku exkluzivní společnost. Elitní společnost s názvem Klub Legend vznikla před 4 lety a sdružuje hráče a trenéry, kteří ve své kariéře odehráli nebo odkoučovali v české nejvyšší soutěži minimálně 300 zápasů. Na inauguračním večeru byly v roce 2015 představeny bezmála 40 vynikajících osobností našeho fotbalu, držitelé týmových i individuálních trofejí a opory národního týmu. Plejáda stálic se v právě skončeném ročníku rozrostla o dalšího nového člena, který má za sebou alespoň 10 sezón ve Fortuna Lize. Je to tak a já jsem moc rád, že vám to jméno nového jediného člena klubu Legend Fortuna Ligy, který tedy vstoupil díky výkonům v té letošní sezóně, mohu představit. Je to sice rodák ze Staré Boleslavy, ale svoje fotbalové srdce jednoznačně věnoval Boleslavi Mladé. S tou je spojen už dlouhou dobu. Jeho debut se počítá na dobu před 20 lety. No a z Mladé Boleslavy se vydal též na svoje velmi úspěšné zahraniční angažmá v anglickém Readingu. Následně odehrál víc než 150 zápasů za pražskou Spartu. Stal se mistrem ligy, stal se vítězem poháru a stal se též vítězem superpoháru. Následně se vrátil do Mladé Boleslavy a samozřejmě bude bojovat o poslední pohárovou místenku. Dámy a pánové, do klubu Legend dnes slavnostně vstupuje Marek Matějovský. Sezon v lize. 307 zápasů, 14 branek a 42 asistencí. To je vizitka Marka Matějovského. Ahoj Marku. Dobrý večer. Tak jestli se nemýlím, tak ty jsi před 15 lety byl u toho postupu Mladé Boleslavy do první ligy. Jak vzpomínáš na tu euforii z postupu? Vzpomínám, no už si toho moc nepamatuju. Je to dlouho, takže něco málo, no, oslavy. 16 sezon, jak se změnila liga, co považuje za největší změny, které jsou viditelné jak pro diváka, tak především pro hráče? Hodně se zkvalitnila, musím říct, a je to čím dál tím těžší držet se s těmi mladýma. Kam řadíš v rámci svojí fotbalové pomyslné zápasové hitparády to dvojutkání a zejména tu odvetu o Evropu, která proběhla v sobotu? No, tak vysoko, samozřejmě úplně nejvíc asi ne, to se asi nikdo nebude zlobit, ale vysoko a teďko ještě se chceme nachystat na ten poslední hodně důležitý zápas a věříme, že ho zvládneme. Budeme držet palce, toto je jeden z mála hráčů, kterému ještě sezónní šichta neskončila a je součástí klubu Legend. Dámy a pánové, Marek Matějovský. Děkuji. Kategorie dlouhodobá bude vystřídána kategorií krátkodobou, ale velmi důležitou, protože je to kategorie, která vlastně je určena výsledkem hlasování diváků. Předpokládám, že vy, co sledujete naší nejvyšší fotbalovou soutěž na O2 TV, tak víte o tom, že od 70. minuty máte možnost volit hráče utkání, což je pro mnoho fanoušků jednotlivých ligových týmů obrovská radost. Pro fanoušky týmu AC Sparta Praha od té 70. minuty přichází velikánský otazník, ale i tak jsme to dokázali zvládnout a hodnotit.
toho nejlepšího hráče zápasu. No a dá se říct, že potom se ty jednotlivé výsledky hráčů zápasu sečtou a dnes se dozvíme tedy jméno toho, který se stal nejpopulárnějším hráčem v očích fanoušků. A já jsem moc rád, že jeho jméno nám prozradí muž, který nás v podstatě celým tím ročníkem společně se svými kolegy z O2 TV provázel. Je to obrovský fotbalový nadšenec a také expert a je jasné, že musí být součástí dnešního gala večera. Dámy a pánové, prosíme, přivítejte šéf komentátora O2 TV, pana Petra Svěceného. Dobrý večer. Tak které kolo z pohledu nadšeného novináře a nadšeného analytika bylo letos nejlepší? Tak těch kol z mého pohledu, která byla nejlepší, bylo víc. Mně se líbila prostě nadstavba. Já vím, že tahle ta novinka má i některé kritiky, ale mně se to líbilo, že liga neskončila 30. kolem, že se to zdramatizovalo, rozdělilo do 3 částí a v každé té části ještě bylo o co hrát. A že třeba Plzeň taky nabyla vlastně daleko v tom vzájemném souboji se Sláví, za stavu 0-0 měla velkou šanci a kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby netrefila tyč. O2 TV kromě Fortuna ligy přenáší zápasy z Ligy mistrů, toho bajného Olympu, světového fotbalu. Objevily se třeba zápasy, které už by snesly to srovnání s Ligou mistrů v České lize? Já si myslím, že ano a že důkazem toho, že ta naše liga má výbornou úroveň, je fakt, že pak v té přímé konfrontaci s absolutní evropskou špičkou se prosazovala Slávia, prosazovala se Viktorka Plzeň. Slávia dokázala vyřadit nejúspěšnější tým Evropské ligy, dát Sevě 6 gólů ve 2 zápasech. Viktorka Plzeň porazila, na to nezapomínejme, v Lize mistrů loňského semifinalistu. Takže si myslím, že těch zápasů je hodně, které snesou ta nejpřísnější měřítka. Už jsou známy nějaké novinky ze strany O2 TV směrem k nadcházejícímu dalšímu bohatému ročníku Fortuna ligy? Tak novinkou byla tahle sezóna, protože jsme na platformě O2 TV odvysílali vlastně úplně všechno živě. Celkem to bylo 243 přímých přenosů, takže teď se těšíme na krátkou dovolenou. Bude tedy krátká, protože nová sezóna začne už v první části července. No a pak se těším na to, že určitě přineseme novinky a že zase stvárníme Fortuna ligu. Tak, jak to nejlépe umíme, samozřejmě vždycky je co zlepšovat a těším se na tu práci se svými kolegy, které bych chtěl tady pozdravit a ocenit, protože samozřejmě oni jsou také součástí toho, jak ten fotbal na O2 TV vypadá. A oni můžou také svým komentářem leckdy přispět k tomu, kdo se stane hráčem utkání a ten, kdo má nejvyšší součet, tak ten je teď schován v obálce a za chvíli bude patřit pódium, stejně jako teď patří Petrovi. Kdo tedy se stane hráčem utkání? Hráčem sezóny 2018-2019 Fortuna ligy dle hlasování fanoušků je Michal Trávník. Michal Trávník. Pochopitelně hvězda Jablonce, který tedy v očích fanoušků je ten absolutně nejuznávanější. A možná leckoho překvapí to, že právě tuhle cenu získává hráč až 4. týmu pořadí Fortuna ligy. Co znamená ta cena od fanoušku pro tebe, Michal? Dobrý večer. Tak pro mě to znamená asi hodně a moc jsem to teda nečekal popravě. No. Je to 4. sezóna v dresu Jablonce pro tebe. Byla to ta nejlepší sezóna? Asi jo, i když ta minulá sezóna skončili jsme 3. a teďkom 4., ale pro mě osobně asi nejlepší. No a evropské poháry tě lákají v dresu Jablonce, anebo tě lákají evropské poháry tak nějak někde třeba v jiném dresu? To se ještě uvidí, ale hlavně to jsou poháry. Ať to jsou poháry, tak tím je docela dost jasno. Možná se budeš rozhodovat po utkání Mladá Boleslav Baník. Uvidíme. Uvidíme. Dobře. Dámy a pánové, podle fanoušků nejúspěšnější hráč letošní sezony Fortuna ligy, hráč Jablonce, Michal Trávník. Dobrý večer. Svou fotbalovou pouť začínal v Mutěnicích, kraji lahodného vína. A právě takhle zraje. V 25 letech měl bohaté vinobraní. V kolonce gólů i asistencí se dostal do dvouciferných čísel, což ještě nikdy předtím v kariéře nedokázal. Řadil se tak k nejproduktivnějším hráčům soutěže a pomohl Severočechům do Evropy. Sám se možná za hranice všedních dnů už brzy vydá také, ale v jiném dresu. Tenhle ročník se zkrátka povedl. Michal Trávník.
ta poslední kategorie, kterou jsme vyhlásili a jméno jehož vítěze tedy známe, tak to je kategorie čistě subjektivní. Je to samozřejmě pohled každého fanouška. Nicméně teď nás čeká kategorie ryze objektivní. Tady fanoušek nemůže ovlivnit nic a je to kategorie, která v těch posledních letech měla vždycky jednoho jasného favorita a tím byl David Lafata. Ten se svojí aktivní kariérou na nejvyšší úrovni rozloučil přesně před rokem. My ho samozřejmě na dálku zdravíme, pevně doufáme, že ta zlomenina z krajského přeboru nebude nějak extrémně vážná, ale i tak v krajském přeboru 22 branek je vidět, že David Lafata formu nestratil. Nicméně, rok nám chybí a říkali jsme si tady, že překonat některého rekordní zápisy bude téměř nemožné. Ale stačila jedna jediná sezóna a ten nejpodstatnější rekord, tedy počet branek za jednu sezónu, již překonán byl. Než oficiálně si představíme krále střelců letošního ročníku Fortuna ligy, tak mi dovolte uvést na pódium muže, který krále bude korunovat. Myslím si, že ze střelci má svoje bohaté zkušenosti. Ostatně v nejvyšší fotbalové soutěži odehrál 19 sezon. Má na svém kontě rekordní počet 157-0. Drží též sérii 762 minut bez obdržené branky a je to jednoznačně ikona domácí fotbalové scény. Právě teď přichází Jaromír Blažek. Dobrý večer. Dá se fakt na toho vyhlášeného střelce typu Lafaty anebo typu jména, které máš v obálce, nějak připravit? Může brankář opravdu si to nějak nastudovat individuálně? Probíhají tyhle přípravy? Tak u mě neprobíhaly, ale myslím si, že se to dá nastudovat, že když budu mít nějaký svěřence, tak bych jim řekl, co a jak. Já jsem zmiňoval těch neuvěřitelných 19 sezon, co máš za sebou. Jo? 19 sezon, obrovská zkušenost. Dá se při tom nástupu, když se jde tou uličkou a vidíš ty protihráče, dá se odhadnout, že někdo má opravdu jako střeleckou formu v očích nebo ve výrazu, v gestech? Tak to nevím, ale já jsem měl docela štěstí, že třeba tady je Horst Siegel, že jsem hrál většinou s ním, než proti němu, takže... A kdo byl z těch soupeřů pro tebe největším oříškem v podobě střelců? Já jsem to takhle nikdy nebral. Já jsem bral prostě každýho střelce, jsem měl respekt a snažil jsem se zabránit tomu, aby mi dal gól. A jediný, co mě třeba trošku trápilo, tak když mě Pavel Kuka dal v derby 3 góly, tak to mě trápilo, jo, ale jinak ne. To už se nemůže stát. No. My samozřejmě předtím, než oficiálně zazní to jméno, které všichni dobře znáte, tak zažijeme též moment, kdy pozveme na pódium předsedu fotbalové sekce klubu sportovních novinářů, protože tradičně právě tato sekce odevzdává tu cenu, tak tedy prosíme, přivítejte pana Karla Felta. Dobrý večer. Co jsi říkal, Karle, tý neuvěřitelný formě, kterou předvedl letos Sniper? No, jako zdálo se mi to skutečně neuvěřitelný a obdivoval jsem hlavně to, že třeba měl pauzu několika zápasů, no a pak to tam sypal jak z nuše. Takže je to střelec, jaký tu, nebo takhle, David Lafata má důstojného nástupce. Je to tak a jméno důstojného nástupce zní? Jméno, které nikdo nečeká. Králem střelců Fortuna ligy v sezóně 2018-2019 je Nikolaj Komličenko. Sedm branek. Zatím, znovu upozorňuji na to, že zatím, protože Nikolaj Komličenka čeká též ještě ten poslední jeden souboj o lístek do pohárové Evropy. Karlovi Feltovi se nechce pořádně odevzdat, ale je to tak, Komličenko si zaslouží. Děkuji jak Jardovi, tak děkuji Karlu Feltovi. Dovolte mi, abych pozval i pana Dušana Millera, který bude překládat z ruštiny. Je to ten nejjednodušší jazyk, který můžeme zvolit, ale který jsem se nenaučil, že jsem nečekal těch 27 gólů. Kdybych tušil, že to bude 27, tak se učím rusky už od července, jo? Dobrý večer. 28, prosím tě. 28, 28. Dobrý večer, 28. Ale předpokládám, že ještě to půjde nahoru. Ještě jeden zápas. Takže 30, to by mohlo padnout? Uvidíme. To je, myslím, varovná zpráva pro Baník Ostrava. Každopádně mě zajímá jedna věc, jestli je nějaká jedna branka z těch 28, na který nezapomeneš. Já na všechny slučaje přivedu vopros, jestli jakýto zabitý meč z těch 28, na které ty nezabudeš. Ale všechny góly pamatuju, všechny byly moc důležité. Asi jeden, jaký si moc pamatuju, to je proti Olomouci. Nožky byly, to je moc dobrý byl.
To bylo česky, podle mě. Je to rekord, já jsem to říkal, je to rekord. A je to rekord, který by chtěl Nikolaj třeba v sezóně 2019-2020 ještě překonat. Tím se ptám, jestli vydrží u nás ve Fortunalize. Teď vopros, co vydají sily ty v sledujším sezóně, je to rekord pobít i co vydají sily stát se v Fortunalize na sledující god. Na daný moment, jak vám govorí tak, v mikrofon? Ale nevím, nevím, uvidím. Nikolaj se zeptal, jestli může odpovídat rusky, za co jsem mu řekl, že ano, tak odpověděl česky. Ano. Děkuji za kreativní překlad, který byl fajn. Děkuji i za všechno to, co nám Nikolaj řekl. A vzhledem ke stále lepšící se češtině mám pocit, že se ještě uvidíme v příštím roce. Dámy a pánové, nejlepší střelec zatím s 28 brankami, snajper Mladé Boleslavy Nikolaj Komličenko. Hezký večer. Střelecké vlohy zdědil po svém otci. První rok ve městě automobilů měl ještě zahřívací, ale pak to rozjel do nejvyšších otáček. Překonal 7 let starý rekord Davida Lafaty v počtu gólů za jednu sezónu a stal se teprve třetím cizincem, který vyhrál korunu pro krále střelců Fortuna ligy. A tak nezbývá než citovat klasika. Kolio, ty neboj sa. Hlavně nikam neuběgaj. Normálně zůstaň tady, my si tě najdeme. Zdravstvuj. Konec hlášení v ruském jazyce. Myslím, že jméno a věhlas ostrostřelce z Mladé Boleslavy bude pravděpodobně rezonovat i v těch následujících kategoriích, tak se možná nevidíme naposledy. A jsem rád, že hned dvakrát dnes večer budete mít možnost strávit ve společnosti skutečně výjimečného autora i interpreta. Stojí za hudbou k mnoha filmům a seriálům. Jeho Sherlock Holmes je v Karlínském divadle obrovským hitem, k tomu je vynikající zpěvák, skvělý sportovec a ještě lepší kuchař. Zatím za těch několik let, co se známe, jsem našel žádnou oblast, ve které by nestíhal vynikat. Je prostě úžasný. Dámy a pánové, přivítejte Ondřeje Brzobohatého. Zdá se, že už v tobě sílí smíření ze starých rán. Krev zas proudí krz tvý žíly. Je ten tampan, z tího mám, Odpověď už volíš pádnou. Už se nechceš hloupě ptát, jestli dá se tohle zvládnout. Jíst, meditovat, milovat. S každým novým ránem máš chuť žít. Jen se nesnaž ten svůj život pochopit. Stačí cítit, kam a kudy jít. A těžko můžeš zabloudit. Přeli v parfém písně, ti připomínaj minulost. A přestaň to brát zas tak přísně. A prostě si jen řekni dost. Stačí se jen pohnout z místa. Schodit z rezlí okovy. Věř, je čas ten optimista. Rád ti časem vyhoví. S každým novým ránem máš chuť žít. A jen se nesnaž ten svůj život pochopit. Stačí cítit, kam a kudy jít.
těžko můžeš zabloudit. S každou další nocí můžeš spát. A přitom nech si zdát, co ti život přichystá. Věř, že se to všechno může stát. Jíst, meditovat, milovat. Ondřej Brzobohatý a jeho skladba z disky Identity. Já jsem zmiňoval, že ten dnešní gala večer je hodně o radosti nás, fanoušků, z výkonu našich oblíbených klubů, ale myslím si, že i o radosti hráčů, trenérů, ale i funkcionářů. Myslím si, že jednoznačnou pohádku prožívá Slavia Praha. Za 3,5 roku udělala neuvěřitelný krok směrem na jasné místo na evropské fotbalové mapě a myslím si, že to je obrovská zásluha a velmi široký úsměv má na tváři zcela oprávněně muž, který stojí v čele Slavie. Dámy a pánové, předseda představenstva Slavie Praha, Jaroslav Tvrdík. Dobrý večer. Dobrý večer. Já samozřejmě vás, stejně jako kompletní fotbalová veřejnost, sleduji i na Twitteru. Vy jste tam říkal ten plán double, ono se to povedlo. Máte už teď plán pro 2019-2020? Tak chceme se splnit sen v letošním roce a dohnat našeho soupeře z Viktorie Plzeň a zahrát si také Ligu mistrů. Jinak těch radostných událostí v rámci té konstantní úžasné sezony Slavie musela být obrovská spousta, ale kdy vy jste měl osobní největší radost? Kdy jste si tak sednul a řekl si, fakt je to skvělý, co se Slaví stalo? 119. minuta zápase se Sevillou, to myslím, že byl zážitek pro mě osobně asi celého mého fotbalového života, celou fandění. Já myslím, že to byl okamžik, kdy se spojili všichni fanoušci a drželi palce Slavě a velký dík za to. A velký dík za tu nádhernou sezonu. Jaroslav Tvrdík, předseda představenstva Slavie Praha. Hezký večer. Hezký večer. My zdaleka nekončíme. Čekají nás hlavní kategorie, tak zůstaňte i dál s námi v přímém přenosu na O2 TV a těšte se na ty nejzářivější hvězdy, nejpopulárnější sportovní soutěže u nás, Fortuna Ligy. Za chvíli pokračujeme. We'll be right back.
Dobrý večer. V přímém přenosu na Auto TV sledujete gala večer Fortuna ligy sezóny 2018-2019. Jestli jste teprve teď zapli Auto TV, tak vězte, že vás čekají a nás též. Hlavní kategorie, kategorie, o kterých rozhodovali kapitáni a trenéři 16 týmů Fortuna ligy a také členové Akademie klubu sportovních novinářů. Hned ta první kategorie, řekl bych, je rok od roku velmi tvrdší, alespoň co se týká konkurence, protože počet cizinců neustále stoupá. Podíváte-li se na statistiky Fortuna ligy, které jsou na stránkách webových Fortuna ligy velmi skvěle zpracovány, tak zjistíte, že cizinci vévodí hned v několika atributech a tak je jasné, že ta následující nominance nemá v žádném případě jasného favorita. Proměnit tohle hostování v přestup je majstrštykem mladoboleslavského managementu. Nikolaj Komličenko. Nepřemožitelný lev z Kamerunu prožil místo boje o záchranu v Anglii slavistickou mistrovskou euforii. Mikael Ngaden Gajui. Král obraných soubojů z pobřeží Slonoviny zadupal útočníky do země bez karet a téměř bez faulů. Simon Deli. A jméno nejlepšího cizince nám prozradí muž, který v tomto postu působil hned na několika místech. Potom, co odešel z Olomouce ze Sigmy, tak působil v Německu, v Itálii, ve Španělsku a nebo v Turecku. Dámy a pánové, přichází vítěz Evropské ligy a superpoháru UEFA, Tomáš Ujfaluši. Dobrý večer. Co musí udělat hráč, když přijde jako cizinec do úplně neznámého týmu jako první, aby zapadnul? No tak já myslím, že se o tom mluví a píše všude. Pokud možno asi co nejrychleji se nějakým způsobem adaptovat, to znamená naučit si jazyk. Naučit si jazyk. A pak v rámci té interakce s hráči, s trenérem, je tam něco, čím se člověk může přiblížit, aby byl součástí pevnou toho týmu? Hrát dobře, odvádět dobré výkony, aby se zabudoval do toho týmu a aby nebyl ten, který je pořád jako na vážkách, jestli bude hrát nebo ne asi. Z toho zahraničního angažmá, který pro tebe bylo nejtěžší v rámci aklimatizace? Nejtěžší asi bych řekl, že to první v Německu, protože já jsem v podstatě německy nemluvil, takže jsem ten první rok chodil do školy každý den po tréninku a to bylo asi nejtěžší. Jinak má cizinec v týmu vůbec nějaký výhody? Já myslím, že má, no. Pokud tam přijde a nerozumí jim vlastně nic, tak vlastně neví, o čem si povídají, jestli je dobrý nebo špatný. Čistá takže hlava. To je taková čistá hlava, no. Nic neřeší. To jsem nerozumí novinám, nečte noviny, že? V nějakých týmech je to vidět v zahraničí. Jinak na jaký moment z toho letošního ročníku Fortuna ligy nezapomeneš ty? Tak já si musím přiznat, že dcera se stala fandou Slávie, takže jsem byl s ní na Seville a opravdu ten zápas byl úžasný a podle mě jeden z nejlepších tento rok. Děkuji mnohokrát a teď už se pojďme podívat na jméno nejlepšího cizince letošního ročníku Fortuna ligy. Vítězem ankety nejlepší cizinec Fortuna ligy v sezóně 2018-2019 se stává Nikolaj Komličenko. Konkurenci dvou slavistických obraných pilířů vítězí ofenzivní schopnosti nejlepšího střelce Fortuna ligy a nejlepším cizincem se tedy stává logicky Nikolaj Komličenko. Znovu požádám pana Dušana Millera, jestli může být přítomen našemu originálnímu česko-ruskému rozhovoru. Znovu mikrofon, Nikolaj. Znovu dobrý večer. Znova dobrý večer. Velká gratulace. Není Děkuji. Lepšího cizince v naší lize, než jste vy. Mě tak zajímá, když člověk brázdí Mladou Boleslav, prochází, co se vám tam nejvíc líbí, kromě fotbalového stadionu? Když po Mladé Boleslavi chodíš, co ti bude se nejvíc, kromě fotbalového stadionu? Jinak, pane Millere, klidně můžeme říct Nikolaj, ať mluví rusky. V Boleslavi. V Boleslavi, no. Nikolaj, po rusky můžeš. Jestli to byla odpověď. Po rusky budu převádět. No, hlavně spasíba mojim partnerům po komandě, mojemu trenéru, všem, kdo pomáhal mě v Mladě, mojej semě, protože to bylo velmi důležité. Oni moje hlavní podpora i to to, co больше всего меня вдохновляло на эту награду. Не на эту награду, а на то, чтобы добиваться успеха, скажем так. Takže hlavně chci poděkovat kolegům v klubu, trenérům, rodině, protože bez toho bych tuhle tu cenu nezískal.
Ještě jedna otázka, samozřejmě s tím. Ještě jeden otázka. Zkušenostmi. Kam byste zařadil Českou ligu, co se týká kvalit? Co se týká kvalitě, kde by ty Českou ligu rozsortiroval? V jakém smyslu? No tak jakoby, jestli je to dobrý nebo špatný, jestli byste chtěl dát lepší, nebo jste tady spokojený. Chorošej liga, plachá, kačtvěná, nět, polučej. Moc dobrý. To stačí. Fantastická charakteristika, to jsme si ostatně přáli. Dámy a pánové, nejlepší cizinec Fortuna ligy, hráč Mladé Boleslavy, Nikolaj Komičenko. Spasíba. Děkuji i Došanu Millerovi. Jdeme k další kategorii. I zde, řekl bych, ta konkurence nesmírně silná. Je to kategorie, o které budeme slýchat minimálně za dalších 20 let, protože to kategorie týkající se těch nejmladších hráčů. Je to kategorie objev sezóny. Pro mládí, řekl bych, ta letošní sezóna byla skvělá. Ostatně došlo k dalšímu překonání letitého rekordu, protože Fortuna Liga má oficiálně nejmladšího střelce, který se prosadil právě v sezóně 2018-2019. No a na objev roku byli nominováni tito hráči. Po Davidu Lafatovi našla Sparta na jihu Čech dalšího gólového zabijáka. Václav Drchal. Ivančice jsou rodištěm slavných umělců. Malíř Alfons Mucha, herec Vladimír Menšík a jednou třeba Adam Hložek. Příbramský Express se tvrdou konkurencí ve Slávii nenechá odradit a zkusí to tam ještě jednou. Jan Matoušek. Jméno vítěze z těchto tří variant nám prozradí muž, který v nejvyšší fotbalové soutěži u nás debutoval ještě za dob Československa, vystřídal pražskou Bohemku, České Budějovice, Olomouc, moskevské Dynamo, ale stal se především jednoznačně slavistickou legendou. Dámy a pánové, Stanislav Vlček. Dobrý večer. Dobrý večer. Stanu, mám jenom jednu otázku, protože chápu, co se tak jakoby včera odehrávalo. Ne, že by jako to, ale je mi jasný, že prostě člověk používal hodně hlasivky. Máš pravdu. Tak mě zajímá, na co se kandidáti, objev roku, když získá tenhle titul, jo, když se stane jedním z nejladěnějších, na co by se měl dál soustředit, na co by neměl zapomenout? Tak těch věcí je určitě víc, ale samozřejmě neusnou na vavřínech a dál na sebe pracovat tou prací, která ho dotáhla vlastně na tenhle objev sezony. Tak dál bude pracovat kdo a kdo se stane objevem sezony? Objevem Fortuna ligy v sezóně 2018-2019 je Adam Hložek. První ocenění pro tým pražské Sparty a muž, který zejména v jarní části byl stabilní součástí základní jedenáctky trenéra Michala Horňáka. Adame, zdravím tě. Hezký večer. Tak co znamená tohle ocenění pro tebe v kariéře? Tak pro mě je to obrovská čest, ale samozřejmě vím, že to není jenom moje zásluha. Je to vlastně zásluha mých trenérů, od kterých jsem dostal důvěru, mým spoluhráčům, který mě podporují, a samozřejmě mé rodině a mým manažerovi. Jedna se zajímá, co se člověku odehrává v hlavě a v srdci, když poprvé v životě uvidí svoje jméno v základní jedenáctce Sparty Praha, klubu svého srdce. Tak asi se objeví vlastně i nervozita. Byl jsem určitě nervózní před tím zápasem prvním. A samozřejmě jsem za to rád, že můžu hrát základní sestavy Sparty a doufám, že těch startů budou jenom přibývat. Já předpokládám, že i Sparta měla nějaké završení sezóny, nějakou oslavu takovou dokopnou, vzhledem k tomu věku. Jak to vypadalo v tvém případě, ta oslava? Tak my jsme měli s klukama vlastně večeři. To je v pořádku. Které jsem se taky zúčastnil, ale... To ještě aby ne. Ale samozřejmě jsem pil
jenom vodu nebo kolu. To jsem rád. Zaplať pánbu za to. Dámy a pánové, objev sezóny po zásluze Spartan Adam Hložek. Děkuji. Letos po třetí nás čeká netradiční, ale strašně důležité ocenění. Samozřejmě, že fotbalový divák a fanoušek nejvíc vnímá výkony hráčů, vnímá strategii trenérů, ale nesměl by nebo neměl by zapomínat ani na spoustu lidí, kteří jsou ve fotbalovém zákulisí, protože tam se nachází lidé s obrovským fotbalovým srdcem, kteří vykonávají neuvěřitelné penzum práce. A myslím si, že jedním z těch mužů, který měl skutečně fotbalové a především teplické srdce, byl František Hrdlička. Právě po něm je ta následující trofej pojmenována a já jsem rád, že třetího držitele tohoto ocenění uvede právě do této slavnostní chvíle muž, který tuto cenu získal přesně před rokem. Dámy a pánové, prosím, přivítejte laureáta ceny Františka Hrdličky, pana Libora Kleibla. Dobrý večer, dámy Dobrý a pánové. Večer. Libore, jak se budete ohlížet v Liberci za sezónou Fortuna ligy? No, ve fotbale jsou medaile vlastně ne tři, ale jich pět. A my jsme letos získali tu bramborovou, to je ta šestá, to znamená z toho pohledu se na to musíme dívat. Naši hokejisté včera taky odjížděli zklamání, když je to krásný být čtvrtý, no ale bohužel já musím pogratulovat Baníku Ostrava, který tu přetlačenou s náma vyhrál, no a bude bojovat o Evropu, ale budete to mít s Bolkou těžký, protože ten ruský tank Niky, my ho známe z Liberce, ten to tam umí sázet, takže Niky, pomsti nás. To je další, řekl bych, lehce nepříjemná zpráva pro Baník Ostrava. Co zazněla? Čím vám letos liberečtí příznivci udělali radost? Fanoušci. Tak mě udělali radost tím, že se chovají velice slušně. Že nemáme problémy s pokutami. Já když čtu vždycky výsledky disciplinární komise v pátek a vidím tam, já nebudu jmenovat ty kluby ještě, aby mě neřekli, že osočuju a ovlivňuju pana Bačka a lítá tam 80, 70, 50. Tak já vždycky, když tam toho našeho technického ředitele vysílám, tak mu říkám, vrať se s pokutou, ať to máme komu účtovat. Ale opravdu našim fanouškům musím poděkovat, jsou slušní, chovají se velice dobře a Slovan Liberec nezbírá pokuty. A tak by se měli chovat všichni. Oni říkají, pyro není zločin, ale pyro nepatří na fotbalové stadiony. Děkuji ti, Libore. A teď již jen jméno tvého následovníka, tedy dalšího držitele ceny, našeho milovaného Františka Hrdličky. Tak, mám radost. Cenu Františka Hrdličky získává Jaroslav Jánoš z Baníku Ostrava. Po sérii lehce nepříjemných zpráv přichází zpráva jiná jen pozitivní, protože celá po zásluze míří cena Františka Hrdličky právě do týmu Baníku Ostrava a přebírá ji právě teď pan Jaroslav Jánoš, který je součástí Baníku Ostrava. Libor Kleibl cenu předává a my se společně můžeme podívat na to obrovské penzum práce, které Jaroslav Jánoš v Baníku Ostrava odevzdává. Tohle je vizitka Jaroslava Jánoše. Ocenění není určeno pro hvězdy z titulních stran sportovních deníků, ale spíše pro často nenápadné lidi mimo hřiště, kteří za sebou každodenní mravenčí pílí zanechali v českém fotbale nesmazatelnou stopu. Spojuje je neúnavná vytrvalost a oddaná práce pro jedny klubové barvy. Takovým je i letošní laureát ceny Františka Hrdličky, dlouholetý obětavý trenér a činovník Baníku Ostrava Jaroslav Jánoš. Symbol věrnosti strávil v klubu téměř celý fotbalový život. Vystřídal několik funkcionářských rolí a několikrát usedl i na lavičku seniorského Ačka. Pane Jaroslav Jánoš, já jsem přemýšlel o spoustě otázek, abychom vzpomínali ty talenty, kteří prošli Baníkem, se kterými jste měl možnost pracovat. Ale já myslím, že ta otázka vystihne úplně všechno. Co pro vás v životě znamená Baník Ostrava? Tak já si myslím, že to je můj život, protože já jsem od 13 let vlastně se věnuji fotbalu, buď jako aktivně, anebo jako funkcionář, anebo trenér. Takže je to pro mě strašně krásné, že něco takového jsem dostal.
Já myslím, že zcela po zásluze, mimochodem, co vás přivedlo do Prahy? Prosím? Co vás přivedlo do Prahy? No tak jednak dneska dělám u juniorky, která končí, Baňku Ostrava, a dosáhli jsme mimořadného výsledku. Porazili jsme Spartu 2-1 a to mě vedlo do Prahy. To je krásná cesta, musím říct, že jo? No určitě, určitě, a byl jsem rád, že radost těch mladých kluků, že prostě porazili Spartu. A to něco už ve fotbale znamená. Ano, znamená, stále to něco znamená. Já vám děkuji mnohokrát, že tady dnes s námi jste, a myslím si, že ta cena nemůže patřit nikomu jinému než právě vám. Díky moc za všechny příznivce fotbalu, co pro fotbal děláte. Pan Jaroslav Janoš, Baník Ostrava. Ještě jednou moc pěkně děkuji. Pan Janoš je obrovskou osobností ostravského fotbalu a ruku v ruce s touto poslední kategorií, tedy předcházející kategorií s cenou Františka Hrdličky, jde i cena určená osobnosti ligy. Je to cena, která není určena těm nejlepším střelcům, nejlepším nahrávačům, ale je určena hráčům, kteří mají obrovské srdce a bojují pro klub možná ještě víc než jejich spoluhráči. Tuhle cenu má každá vyspělá soutěž v Evropě a je dobře, že osobnost ligy je součástí Fortuna ligy a že i letos se sešla skvostná nominace. Jablonecký tahoun tentokrát nemusel na další ligovou trefu čekat 200 zápasů. Tomáš Hybšman. Plzeňský RH faktor stále funguje a stará parta si tak prodlužuje krásné časy. Roman Hubník. V 41 letech nejstarší střelec v historii Fortuna ligy. Rekord, který nejspíš vydrží hodně dlouho. Pavel Zavadil. Jméno vítěze této kategorie nám prozradí mistr ligy, vítěz poháru a muž, který shodou okolností ve svém životě vedl tři nejúspěšnější týmy letošního ročníku Fortuna ligy. Dámy a pánové, pan Jaroslav Řebík. Dobrý večer. Dobrý večer. Podle čeho trenér pozná osobnost už v zárodku, když přichází nebo když se oblíží po posilách? Dá se osobnost vypozorovat? No tak asi ve fotbale moc ne. V jiném zaměstnání nebo v jiné situaci asi jo, ale je to těžký. Jak důležité je mít v týmu právě někoho, kdo bude tou emocí a srdcem dávat víc týmu než ostatní? No to je hrozně důležité, abyste tam někoho takového měli. Konkrétně, když budete trenérem, tak potřebujete mužstvu hráče, který vám rozumí, který bude přenášet to, co potřebujete na ostatní hráče a který vás sem tam i podrží. Já myslím, že všichni tři nominovaní splňují tohle kritérium a jsem zvědav, kdo se stane osobností ligy za ročník 2018-2019. Tak je mi ctí a mám radost. Osobností Fortuna ligy v sezóně 2018-2019 je Tomáš Hybšman. Tomáš Hybšman a tohle je jedno z nejkrásnějších setkání letošního gala večera Fortuna ligy, protože právě Jaroslav Řebík byl mužem, který stál u toho velkého startu Tomáše Hybšmana do velkého fotbalu a tohle je symbolicky nádherné setkání. Moc ti to přeju. Děkuji mnohokrát, Jaroslav Řebík, dámy a pánové, a Tomáš Hybšman. Čau. Jak vzpomínáš na Jaroslava Řebíka v pozici trenera, protože vy jste se potkali nejen ve Spartě, ale i v Jablonci, tuším. Dobrý večer. Samozřejmě byly to moje začátky v lize pod panem Hřebíkem a vzpomínám jenom dobrým. Myslím si, že spoustu lidí asi ví, že mi dal druhou šanci, když jsem trošičku klopítnul ve Spartě na začátku kariéry a myslím si, že bez toho bych to měl asi hodně těžký. Takže jenom v dobrém. Tomáš je majitelem spousty ligových titulů, má za sebou spousty neuvěřitelných zápasů, samozřejmě i na evropské scéně. Ale mě zajímá, protože samozřejmě ta hlavní zpráva je, že si prodloužil o rok v Jablonci. Co tě po těch úspěších pořád tahá zpátky na trávník a pořád tě to tahá hrát Fortuna ligu? Tak těžko říct, furt mě to baví, mám motivaci a
Mám štěstí v tom, že mi tělo dovoluje se fotbalem ještě furt bavit a pokud to takhle bude pokračovat a bude ta výkonnost, tak já nevidím důvod, proč končit. Pokud bude můj tým chtít, abych pokračoval dál, tak vždycky budu se snažit mu pomoct a nemusím být vždycky na hřišti. Ta vůle a samozřejmě radost fanoušů je tam stále a díky moc za to, jakou radost přinášíš. Dámy a pánové, osobnost ligy zcela po zásluze, Tomáš Ipšman. Děkuju. K ligové fotbalové asociaci patří logicky i další profesionální soutěž, která se hraje na území Česka. Jedná se o Fortuna Národní ligu. I ta letos přinesla spoustu zajímavých a strhujících utkání a samozřejmě spoustu fantastických individuálních výkonů. Sledovat střelce Ledeckého z Českých Budějovic je vždycky obrovská radost. K tomu samozřejmě musíme přidat i formu varnsdorského golmana Porcela nebo souhru brněnské dvojce Magera Štěpanovský. Fortuna Národní liga skončila automatickým postupem Českých Budějovic do nejvyšší soutěže. No a o příslušnost k Fortuna lize se budou dále prát Jihlava a Brno. Jak to skončí, se dozvíme samozřejmě v tomto týdnu. No ale vzhledem k tomu, že právě Fortuna Národní liga je součástí ligové fotbalové asociace, jsem moc rád, že stejně jako před rokem i dnes odevzdáme cenu nejlepšímu trenérovi a nejlepšímu hráči Fortuna Národní ligy. A je mi ctí pozvat na pódium muže, který nám ta jména prozradí. Je to místopředseda ligové fotbalové asociace, pan Petr Heidenreich. Dobrý večer. Dobrý večer. Fortuna liga jako jasnou novinku má nadstavbu, to znamená 5 kol o titul. Projevila se nějak ta nadstavba, která je samozřejmě na opačném pólu tabulky Fortuna ligy v druhé lize? Bylo to vidět? Bylo to vidět. Já jsem rád, že nadstavba se projevila i ve Fortuna Národní lize, protože dřív to bylo tak, že bylo jasno někdy, že dva kluby už postupují do ligy, ale teď se hrálo do posledních kol i o to třetí barážové místo, takže nadstavba se projevila i ve Fortuna Národní lize. Čistě teoreticky, kdybyste si měl tipnout, jaká bude percentuální úspěšnost těch klubů z Fortuna Národní ligy v konfrontaci se 14. a 15. týmem Fortuna ligy? Já jsem na to sám zvědavý, tipovat nebudu, to si nedovolím, ale samozřejmě přeju, aby to byly krásné zápasy, aby si to užili fanoušci a ať postoupí ten lepší. A teď už jméno nejlepšího trenéra a nejlepšího hráče. Fortuna Národní ligy. Vítězem ankety nejlepší hráč Fortuna Národní ligy v sezóně 2018-2019 je Jiří Kladrubský. A nejlepším trenérem Fortuna Národní ligy se stává, musím říct zaslouženě, David Horejš. Mají svůj double. David Horejš, co by nejlepší trenér Fortuna Národní ligy. Ano. A Jiří Kladrubský, který samozřejmě přichází v zastoupení, protože vy, co znáte Jiřího, víte, že tohle Jiří není ani náhodou, ale jedná se o sestru Jiřího Kladrubského, Lucii, tež naší úspěšnou fotbalistku, takže i tak to převzetí bude čistě fotbalové a myslím si, že zcela po zásluze. Tedy České Budějovice kralují i individuální trofejem. Děkuji Petru Heidenreichovi. Davide, dobrý večer. Dobrý večer všem. Po 4 letech se opět bude jezdit přes Tábor nebo přes Písek, alespoň tedy z Prahy do Českých Budějovic. Kdy jste uvěřil, že skutečně se vracíte zpátky do Fortuna ligy? Tak asi až při tom posledním hvězdu v zápase s Chrudimí, ale jsme za to rádi, že jsme to takhle zvládli a že po těch 4 letech jsme zase vrátili ligu do Českých Budějovic. V čem byl ten váš tým výjimečný ve srovnání s těmi, které se o to pokoušely v těch předcházejících letech? Tak určitě byl kvalitnější, myslím si, že i o nějaký ty roky zkušenější a že jsme to letos zvládli, tak hlavně velký poděkování patří hráčům a mimo rezečnímu týmu. My ještě jednou gratulujeme a myslím si, že musíme vysvětlit, proč tu není Jiří a kde Jiří je. Dobrý večer. Tak brácha má milý povinnosti, jsou v očekávání a každým dnem by se to mělo narodit. Každý den, takže hlídá a čeká. Takže hlídá a čeká. Je to pro něj, řekl bych, ta pasivnější záležitost, ale i tak chápeme, že tam musí být. No a jak se těší na nejvyšší soutěž? No, tak těší se hodně. On si to přál ještě, aby si to zkusil zahrát na starý kolena. Takže těší se hodně. Kolik je mu je? 33. No, tak to nejsou žádný starý kolena, jo? To je jako mezi náma. No, mezi váma, možná.
Mezi náma to úplně hlas neříkejte. Každopádně gratuluju, bratra pozdravujte a všechno nejlepší Českým Budějovicím. David Horejš a samozřejmě sestra Jiřího Kladrubského, Lucie Kladrubská. A my se můžeme podívat na vizitku dvou individuálně Českých Budějovic. Fortuna Národní liga přinesla v ročníku 2018-2019 velkou radost do Českých Budějovic. Tradiční fotbalové bašty, která pro český fotbal vychovala třeba vicemistry Evropy Karla Poborského a Jiřího Němce. Černobílé Dynamo bylo naprosto suverénní a v neúprosné konkurenci si s předstihem zajistilo hladký postup z prvního místa. Do nejvyšší soutěže se vrací po 4 letech. Jeho spanilé tažení se odrazilo i v individuálních anketách. 42letý David Horejš dosáhl svého prvního velkého úspěchu v roli kouče. Bývalý dlouholetý hráč Jihočechů byl díky tomu zvolen nejlepším trenérem sezóny a za odměnu mu vedení klubu prodloužilo smlouvu o další 3 roky. Vedle krále střelců Davida Ledeckého se mohl nejvíce opírat o 33letého odchovance Jiřího Kladrubského. Zkušený kapitán od malička vyrůstal v Dynamu a v 18 letech v jeho dresu debutoval v lize. Teď se kruh uzavřel a mistr ligy se Spartou by mohl bohatou kariéru na Střelském ostrově zakončit. V uplynulé sezóně byl nejen vůdčí osobností na hřišti a v kabině, ale také patřil k nejlepším střelcům svého mužstva. V hlasování o nejlepšího hráče Fortuna Národní ligy mu proto patří zaslouženě první příčka. Známe tedy jméno nejlepšího hráče a trenéra Fortuna Národní ligy. Posuneme se o patro výš, za chvíli už poslední dvě kategorie hráč a trenér Fortuna ligy, ale dnes po druhé je mi ctí přivítat na pódiu v doprovodu Matouše Kobylky Ondřeje Gregor Brzobohatého. Chances when the distance, now I'm back on my feet, just a man with his will to survive. So many times it happened too fast, you trade your passion for glory, lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. I owe the tiger as a thrill of the fight, rising up to the challenge of a rival, and the lost non-survivor is prey in the night, and he's watching. The tiger. Tiger is the trail of the fight, rising up
the challenge of a rival. And the loser's no survivor. And it's free in the night. And he's watching us all with the eye of the tiger. Ondřej Gregor Brzobohatý a Matouš Kobylka. No a jak jsem říkal, čekají nás poslední dvě kategorie dnešního gala večera. Ta první kategorie je kategorie určená mužům, kteří nemají nikdy nic jistého. Jedná se o kategorii trenér roku, ale musím říct, že i ta letošní sezona přinesla spoustu poutavých příběhů, kdy po některých stále ještě zůstává otazník. Nicméně do nominace na nejlepšího trenéra se dostali tito strategové. V 60 letech ještě zdaleka nepatří do starého železa a každou bitvu prožívá na plné pecky. Petr Rada. Liverpoolský muž s kšeltovkou svůj tým k titulu nedotáhl. Jeho českému Epigonovi se to povedlo. Jindřich Trpišovský. Ze Štruncových sadů vybudoval nedobytnou tvrz a navíc stíhal kanadské žertíky pro novináře. Pavel Vrba. No a jméno nám společně prozradí hned dvojice mužů s tím, že ten jeden je absolutně rekordní. Dámy a pánové, jméno trenéra roku prozradí muž, který odkoučoval nejvíce zápasů v dějinách Fortuna ligy. Bylo jich 413 a při těch 413 startech dokázal získat 575 bodů. Dámy a pánové, v doprovodu místopředsedy Ligové fotbalové asociace Adolfa Šátka přichází jedinečný pan Petr Uličný. Dobrý večer. Dobrý večer. Petře, mám na vás takovou otázku. V těch lodivodech 16 týmů Fortuna ligy vidíte někde sám sebe v nějakém případě, že takhle jsem se choval já, takhle úspěšný jsem byl a je tam někdo, kdo je 100% vaším následovníkem? V žádném případě, protože já jsem z té kategorie ještě těch darebáků, těch bouřliváků. Dneska jsou to slušní trenéři, kteří jsou velice fundovaní a já jim říkám krásní lidé. A takový borci, jak jsem byl já, který byl šestkrát vyhozený, tak ti už tady nejsou. Čistě hypoteticky, jo, z pohledu fanouška taková otázka. Kdybyste byl trenér a teď byste stál před rozhodnutím, jestli krásnou, malebnou, starobylou, okouzlující Olomouc, anebo místo, který je v centru Prahy, je to na zastávce tramvaje, kousek i samoobsluha na Letenském náměstí, je tam nádherný stadion, příjemní fanoušci. Co byste si tak vybral z těch dvou možností? Ne, tak to je škaredý od vás, líbí. Jo! Škaredá otázka. Já teda musím, tady už vidím tady ty chlapce z té Slavie, super teda, protože já pocházím ze Slavie Kroměříž. Jo, takže já jsem moravský patriot, takže já jsem trénoval jenom provinční kluby na Spartu, na Slavii. Pozor, tady jsem trénoval, když jsem Plzeň, že jo? Provinční. Tam mě taky mě vyhodili, ale... Takže jste vyhodili, Slavie, ale... Na Spartě jsem kdysi hrával, ale na Slavii tam teda klobouk dolů. Takže já jsem patriot Sigma Olomouc. Děkuji mnohokrát za odpověď. No a na co vzpomínáte ve Viktorce? Co byl nejsilnější krásný moment v sezóně Fortuna ligy? Letošní? Letošní. Tak ono bylo poměrně hodně, ale... No právě. Já si myslím, že ten nejkrásnější byl včera, když, nebo tenhle víkend, když skončila Fortuna liga, tenhle soutěžní ročník a myslím si, že máme vítěze a už jsme přestali honit, už jsme to stejně nedohnali, takže já jsem rád, že už to skončilo a to byl asi ten nejpříjemnější pocit, který jsem letos měl. A už 13. července to začne zase na novo. Kdo se stane trenérem roku? Můžu ještě chviličku tak, nebo už musíme? Už musíme, trenér. Vidím tam Boba Pánika, ty to nebudeš, chlapče.
Pavel Vrba tady není, že? Ten už byl 8krát. Karel Brickner zůstal v Olomouci. Takže pánové, nebo dámy a pánové, v anketě nejlepší trenér Fortuna ligy v sezóně 2018-19 zvítězil krásný člověk tady, Jindřich Trpišovský. Musíme ustoupit, maličko, trenér. Trenér mistrů, trenér týmu, který získal po dlouhých letech double, trenér týmu, který dokázal vzdorovat Chelsea ve čtvrtfinále Evropské ligy, Jindřich Trpišovský. Děkuji Petrovi, děkuji i Adolfovi. Dobrý večer. Dobrý večer všem. Tak já musím říct, že mě zajímá vlastně jedna věc. Co byl ten nejtěžší zápas pro vás? To první kolo to bylo právě v Olomouci, to jsem nechtěl před Petrem zmiňovat, to byla výhra 3-0. Ale někdy, kdy vy s tou jasnou strategií, s odpovědí na jakoukoliv situaci v tom zápase, kdy jsi říkal, sakra, tady musím něco vymyslet. Byl vůbec nějaký to utkání v té jinak konstantní a krásné sezóně? Tak já si myslím, se budu opakovat, vyhrát v naší lize zápas je hrozně těžký. Každý soupeř klade velký odpor a já si moc vážím všech soupeřů. Byl to strašně těžký ročník a kdybych měl vypíchnout jeden zápas, tak určitě zápasy s Viktorkou Plzeň, který byly ostře sledovaný a myslím si, že ty vzájemné zápasy rozhodly letos o titulu a tam samozřejmě při té síle soupeře každý krok si musíte dobře zvážit. Adolf Šádek to zmiňoval, už je to pryč, ale přesto, jakou, teď už to můžeme říct, jakou vy byste zvolil taktiku na Slavii Praha sezóny 2018-2019? Hrál byste to ze zadu nebo kudy? Tak pan Tvrdík se mi zrovna ptal, na jak dlouho mám smlouvu, takže já to nemůžu prozrazovat. Nemůžu dávat karty soupeřům do ruky, protože v příštím roce nám určitě není nic zadarmo, takže to se nechám pro sebe. Já tomu rozumím, dámy a pánové, trenér sezóny, Jindřich Trpišovský. No a chybí nám poslední královská kategorie, kategorie, která je určena té největší individualitě, kategorie, která nám označí hráče sezóny. I letos se celkem víc než 350 chrabrých mužů snažilo získat tenhle titul před miliony fanoušků, ale vyhrát může jen jeden a vzejde z této tříčlenné nominace. Další plzeňský záložník s monogramem PH umí stejně jako jeho slavný předchůdce geniální pasy. Patrik Hrošovský. Krasnodar má krásný dar pro českou ligu. Kanonýra, který trhá letité rekordy. Nikolaj Komličenko. Když koncertuje Sukovo kvarteto, všichni vědí, kdo zrovna hraje první housle. Tomáš Souček. A jméno i v tomto případě vyhlásí dvojice mužů. Já si dovolím nyní pozvat muže, který stojí v čele titulárního partnera Fortuna ligy. Je to generální ředitel společnosti Fortuna, pan David Vaněk. Dobrý večer. Dobrý večer, velký dík za nás, za fanoušky, za ten nádherný první ročník ligy s hlavičkou Fortuny, tedy Fortuna ligy. Co vám utkvělo v paměti? No tak já nemusím chodit nějak daleko, asi včera, když se předávaly medaile nejenom hráčům, ale i realizačnímu týmu Slavie, tak to je asi skvělá vzpomínka, kterou mám a hlavně upřímně řečeno, já jsem cítil ten, jak všichni měli takovou tu úlevu, jsem z nich cítil, že už to končí a že to dotáhli do vítězného konce, ale co bylo super, asi já nejlepší a na co určitě nezapomenu, byli diváci, protože ty emoce na slavistickém stadionu, to je něco, kvůli čemu vlastně Fortuna do fotbalu jde. No a půjde i do dalšího ročníku, tak s čím budete vstupovat do nového ročníku, který startuje hrozně rychle, už 13. července? No já musím říct, že ten sponzoringový tým Fortuny vlastně naběhl na ten životní rytmus fotbalistů, takže já jsem jim teď dal volno, budu mít chvilku odjedou a pak si to vyhodnotíme a samozřejmě těch věcí, které se udělaly v minulém roce, nebo v této právě končící sezóně bylo hodně. My jsme rozdali přes 100 000 dárků našim fanouškům, kteří přišli na stadiony. Mimo jiné jich bylo přes 1,5 milionu kumulovaně, takže velké číslo. Ať to byly sluneční brýle nebo podsedáky, aby jim nebyla zima potom, když
přece jenom Fortuna Liga začínala o něco dříve, teď ta jarní část. Takže těch věcí jsme dělali hodně, ale zároveň máme i zpětnou vazbu a samozřejmě na tom ten tým bude makat a my už se těšíme na tu druhou sezónu, při které vstupíme jako titulární partner. My se těšíme též a ještě jednou díky za podporu. A než zazní jméno hráče sezóny, tak mi dovolte, abych dnes podruhé pozval hostitele, tedy předsedu Ligové fotbalové asociace, pana Dušana Svobodu. Ten už sebou nese ocenění pro vítěze a jsem zvědav, kdo že to zářil nejvíc. Tak je to na mě. Takže nejlepším hráčem Fortuna Ligy v sezóně 2018-2019 se stává Tomáš Souček. Obě dvě nejprestižnější kategorie Gala večera Fortuna Ligy ovládá tedy Slavia Praha po tom, co si cenu za trenéra sezóny odnesl Jindřich Trpišovský, tak pochopitelně cenu za nejlepšího hráče získává základní kámen jeho slavistické družiny Tomáš Souček. Děkuji Davidu Vaňkovi, děkuji Dušanu Svobodovi. Gratuluji Tomášovi. Gratuluju. Děkuji, hezký večer. Logická otázka, my jsme tam nebyli, my to zpozorovali zpovzdálí, jak vypadaly oslavy, anebo ještě probíhají ty oslavy? Tak já jsem nyní tady, takže... Tak to je taky oslava. Takže to tady oslavuju, jak říkáte. A oslavy samozřejmě probíhaly už od minulého týdne, ale jsem rád, že jsme to všichni krotili, protože jsme to zvládli profesionálně a užili jsme si to naplno až včera. Byl to neuvěřitelný výkon napříč celou sezónou. Zmiňovali jsme tady ty evropské zastávky proti vyhlasným klubům, jako je Sevilla a Chelsea, ale mě zaujala jedna chvíle, dneska jsem to čet, že vlastně jste toužil po tom střídání v 88. minutě včera, že snad to mohlo naznačit i nějaké loučení a vy jste říkal, že to budete řešit až po skončení. Už to teda skončilo, tak jak? Je pravda, že jsme se s trenérem domlouvali, že nevíme, jak to bude na příští sezónu a vlastně kdyby se něco stalo, tak by to loučení bylo, ale od dnešního dne se to může zřešit, ale už to tady zaznělo od více hráčů, že uvidíme a já doufám, že se nikdo nebude zlobit, že to zazní ode mě, že vlastně uvidíme, co se bude dít dál. No jenom my třeba uvidíme Ligu mistrů v Edenu. To doufejme, že bude. No, to doufáme, tak uvidíme, jestli tam uvidíme i Tomáše celá pochopitelně. Poslední slova, protože jste král celé sezony podle těch ocenění, tak co byste vzkázal fanouškům, těm, kteří chodili od července až do včerejška na fotbal? Tak fanouškům musím všem poděkovat, protože oni nás podporovali od prvního kola do toho posledního a díky nim jsme tam, kde jsme, protože oni nás podporují v těch těžkých chvílích a my cítím, že jim to tímto vracíme, a takže jsme jedna parta a jsem rád, jak to je. Já gratuluji ještě jednou, dámy a pánové, hráč sezóny Fortuna Ligy Tomáš Souček. Děkuji. Jsme na konci dnešního gala večera. Jsme na konci sezóny Fortuna Ligy 2018-2019, tedy téměř. Samozřejmě nás čekají ještě barážová utkání o udržení či postup do Fortuna Ligy a také nás čeká vyluštění tajenky, kdože doplní tedy týmy, které už postoupily do evropských soutěží v podání souboje Baníku Ostrava a Mladé Boleslavy. To všechno uvidíte v přímém přenosu, samozřejmě na O2 TV. Nový ročník Fortuna Ligy startuje velmi brzy, už 13. července, tak buďte připraveni, naložte s tím časem, jak jen chcete. Samozřejmě, když budete co nejblíž fotbalu, budeme rádi. No a kdybyste fotbalu pořád neměli dost, tak na O2 TV už za pár sekund startuje dnešní tiki-taka. Díky moc za vaši pozornost. Ať je fotbal nejpopulárnější sport této planety a Fortuna Liga nejnavštěvovanější sportovní soutěž naší země. Dobrý večer!